Ne. Jsi zbláznil. Taťko. Ty můžeš sutkom jako natáčet. Se nedrží. Já se bojím, Jo. že spadnu. Ty jsi tam v takovém stínu, to bys musel jít tady. Bo tam nevíš, protože... No. No, hezčí tady. Hm? Jsem tam? Já vím, že tam máš být. Teď tam seš. Máma na rozhledně. A Sonja s Tomem dole. A jich tam není vidět.